půl miliardy korun. Tolik chce v letošním roce rozdělit pražský magistrát mezi jednotlivé městské části. Ty mohou žádat o dotace na vlastní projekty, ať už třeba z oblasti školství nebo například sportu. Jedná se o metodický pokyn, který umožňuje, aby městské části čerpaly investiční rezervu, která byla vytvořena v rozpočtu hlavního města Prahy pro rok 2018. Žádosti budou jednotlivé radnice zasílat sem na magistrát v elektronické podobě, s tím, že vždy jednu z nich vyznačí jako prioritní. Díky novým pravidlům můžou starostové zaslat neomezený počet žádostí. Podmínkou ale je, že nesmí čerpat peníze na ty projekty, na které už získali finanční příspěvek z evropských fondů nebo od ministerstva školství. A nově se mění i to, co formálně musí žádosti obsahovat. Ta pravidla, když bych měla říct konkrétně, tak vlastně upravují jednak, co městské části mají učinit, čili jaké podklady my potřebujeme, upravuje to formu, má tu tabulkovou vlastně podobu, což ty městské části dobře znají. A většinou už mají jasno i v tom, na co peníze budou potřebovat. Jsou to projekty oprav jídelen nebo sportovišť pro školy, jsou to také opravy budov pro policii a městskou policii. Máme třeba takové investiční projekty, jako je třeba prodloužení parku Přátelství nahoře na Proseku. Máme tady v plánu ještě dokončení třeba revitalizace kolem toku Rokytky. Finální podobu žádostí musí městské části poslat na magistrát nejpozději do 1. března. Ten pak vyhodnotí, které radnice peníze dostanou. Jednotlivé projekty bude posuzovat například z hlediska potřebnosti pro městskou část. Natálie Forsterová, Televize Praha.